Dobrý den, rád bych vás přivítal u dalšího dílu našich edukativních videí, která natáčíme společně s EquiTV. A tentokrát jsem si vybral téma jezdecké helmy, jezdecké bezpečnostní helmy. Jako základní věc bych řekl, že jsme v Evropě platí evropské normy. Evropská norma v tuhle chvíli ve znění EN 1384 není úplně funkční, připravuje se nějaká její inovace a v tuhle chvíli platí bezpečnostní předpis pro helmy a to je v tuhle chvíli, jmenuje se to VG1. Všechny helmy, které v tuhle chvíli si budete kupovat, tak je potřeba, abyste měli označením tím VG1, to znamená certifikace na nějaký aktuální bezpečnostní předpis. To je jedna věc. Druhá věc, co bych chtěl, jak vlastně vypadá jezdecká helma, jak má být stará, jak moc má být použitá a tak dále. Jenom příklad, ta helma, když se na ní podíváte, trochu ošoupaná, v zásadě vypadá, že jí nic není, funkční, nevrže, nepraská, vypadá dobře. Jestli může nebo nemůže být používaná. Když řeknu správně, tak nemůže. Protože ta helma je stará tak asi 12-13 let a to je pro mě příliš stará helma. Předpis a pravidla v helmách mluví o tom, že by ta helma neměla být starší než 5 let. Dávat pozor na stáří helmy. Další věc, co je velmi důležitá, když máme nějakou helmu, v té helmě se jezdí a v té helmě se spadne. Dojde k nějakému nárazu na helmu. Na té helmě to vůbec nemusí být zvenku vidět, nicméně utlumení toho nárazu je vždycky způsobený tím, že v té helmě je nějaká vnitřní tlumící vrstva, to jsou nějaké takové pěnové materiály a princip je ten, že utlumení nárazu je způsoben deformací toho vnitřního měkčícího materiálu. Říká se, že pokud helma projde nárazem takzvaně větším než malým, to znamená, pokud došlo k nárazu přímo na helmu a ten náraz skutečně nebyl úplně lehký, tak by ta helma měla být minimálně posouzená, jestli dál má být používaná, nebo dál může být používaná, případně měla by být rovnou vyřazena. Na reálné posouzení bezpečnostního stavu té helmy je oprávněný pouze výrobce. To znamená nepředpokládat, vezmeme to nějakému prodejci, jak se na to podívá, zkusíme se na to podívat sami laicky. Je to tak, že tam můžou být nedobře viditelné nějaké poškození, praskliny nebo deformace, to by bylo příliš jednoduchý. Výrobce zodpovídá za bezpečnost helmy a veškerý jakoby ověření toho stavu, jestli ta helma po tom nárazu může být dál používaná, spadá jednoznačně na něj. Z toho důvodu jsme často dotazovaní třeba k tomu, že mám helmu, ulomil se mi u ní štítek. Jestli s tím štítkem se dá něco dělat, jestli to dovedeme vyměnit. Štítek se může ulomit tím, že jezdec spadnul, pak by se to mělo zkontrolovat, anebo nastane situace, že vás kůň, sedíte na koni, dá hlavu prudce nahoru, trefíte se do krku, čelem ulomíte si štítek, to je v podstatě jako takový lehký poškození helmy. Nicméně ty dodavatelé ty štítky nedodávají samostatně a musí se to opět poslat k výrobci ke kontrole. Takže na co pozor? Jo? Dávat určitě pozor na to, jestli ta helma není stará a jestli ta helma nebyla nějakým způsobem zdeformovaná. V případě, že je stará nebo zdeformovaná, tak to výrazně porušuje bezpečnostní funkci helmy a může vést k tomu, že dojde ke zranění, který opravdu nechceme. Další věc, co bych u helmy dával pozor, jak ta helma vlastně má tvar. Tadyhle jsem si vzal jeden příklad helmy, taková relativně velmi jednoduchá levná helma. Sledujte prosím pro mě zejména profilování v oblasti ucha a profilování tady vzadu. V oblasti ucha profilování nemáme téměř žádný a ze zadu taky ne. Pro mě ta helma, když se nasadí na hlavu, zkusíme tady vyměnit helmu a zkusíme ji nasadit. Vidíme, jak bude pasovat. Zapneme. Nastavení helmy potom uděláme jako další bod. Jo. Sledujeme, že oblast těsně nad uchem, v tomto místě je nejslabší kost na lebce, je v podstatě odkrytý. V případě nárazu ze strany jsme vlastně odkázaný pouze na přesah té helmy, ale přímý ten náraz ze strany není ničím rozptýlený a ochráněný. Ve smyslu ze zadu náraz
Opět bylo by mi mnohem příjemnější, kdyby tadyhle bylo nějaký takový vytvarování směrem dolů, aby případ náraz šikmo ze zadu nebo ze strany, aby byl rozptýlený. Tato helma sedí na hlavě tak jako poměrně hodně ze zhora, ale málo chrání takový ty boční a zadní nárazy. Poprosím, zkusíme další helmu. A tohle pozor, protože ten střih té helmy, zejména v oblasti vzadu a nad uchem, je velmi důležitý pro absorpci nárazu z takových těch, člověk spadne dozadu, do bariér nebo něco. Ty helmy už vidíme poměrně velký rozdíl. Máme krásně obkroužený kolem ucha a hned za uchem nám to jde poměrně výrazně dolů. To znamená krásně chráněný nárazy z toho směru ze šikma, ze zadu a ze zadu. Ty pády směrem hlavou jakoby dozadu jsou v jezdectví velmi častý a pro mě je opravdu důležitý, aby ta helma obkroužila ucho a zasahovala relativně dobře dozadu. Ještě další důležitá věc, samozřejmě lehký vykrojení tady vzadu, protože hromada těch pádů je v záklonu a musí dojít tady, aby se nepoškozovala páteř. Jo? Takže tohle pro mě je tvarově velmi ideální helma. Ta helma existuje v mnoha variantách. Existuje v jednoduché variantě. V podstatě taková, jakoby, řekl bych, opticky nedesignovaná helma, normální, ale prostě skelet u tohohle z toho je úplně stejný jako u Tynesí, který má kamínky. Ten skelet je v podstatě velmi podobný střihově, to je sesterský model, zase nějaký takový ozdobený, takový holčičí. A pozor na jednu věc, jo. Helma za nějaký peníze, nebudu říkat číslo, a helma, která se od toho je na stejném základu helmy a má na sobě kamínky, má na sobě blejskátka, stojí díky tomu třeba 4x tolik, tak bezpečnostně je pořád úplně stejná. I když mám helmu, která je poměrně drahá a jezdec s ní spadne a udělá nějaký fakt jako fatální pád, tak i přesto k té helmě přistupovat, jestli se může dál používat, jestli se má vyřadit, nebo prostě co s ní dál, úplně stejně jako u normální helmy. Teď bych rád ukázal jednu věc, správné nastavení helmy. My jsme si před chvilinkou tady s tou helmou trošku pohráli a nastavili jsme ji tak, aby pro jezdce to bylo příjemný, komfortní, pohodlný. A sledujte prosím jako jednu věc. Na co pozor, jo. Ta helma v tuhle chvíli je poměrně volná tady. Ve chvíli, kdy je ta helma takhle volná, tak je to příjemný, člověk může mluvit, nic neomezuje, nic ho netáhne. Teď přijdeme k pádu a v případě, že ten pád je vedený ze šikma zepředu, tak ta helma se vychýlí takhle a dojde okamžitě poranění v oblasti nosu. V případě obráceným, že ten náraz je vedený směrem ze zadu, tak dojde k tomu pootočení helmy a může jednoduše dojít ke kontaktu helmy vzadu s krkem a s páteří. Je velmi důležitý, aby helma byla na hlavě vymezená takhle lehce jako zakrývající do očí a v tom místě správně utažená. Teď poprosím, aby jsme si to znova přenastavili a trošku zkrátili na ten původní stav, protože tady se nám jedná o zkušenou jeskyni a to měla nastavený správně. Správné nastavení je takový, aby bylo utažený do, řeknu, maximální úrovně, která ještě zásadně neomezuje komfort. To znamená, aby se v tom dalo mluvit, aby se v tom dalo dechat, ale v mezích možného vždycky to mít lépe víc dotahu než málo. A to má ten obrovský význam, že zafixování té helmy právě proti pohybu dopředu a dozadu je vedený právě přes ten boční vlastně trojúhelníkový profil a do toho vede vlastně fixace. Dřív ty helmy bývaly, že se ten přední a ten zadní řemínek, fixace prostě nějakým způsobem nastavovaly. To v tuhle chvíli v rámci aktuálně platné normy už není ta variabilita a ten úhel je nastavený u těch helem napevno. To je právě součástí poměrně velmi tvrdý certifikace, aby byla helma zafixovaná na hlavě. A jediné, co nám zůstává vlastně variabilní, je správné nastavení toho utahovacího řemínku dole. A jak jsem říkal, ten řemínek má být opravdu ve všech, je to přišitý, zafixovaný, už tam není žádná variabilita. Ten řemínek musí být správně utažený. Takže to je jenom takový úplně jednoduchý přehled, o co jde v helmách. Správně nastavená velikost, ta helma na té hlavě má příjemně držet. I když jezdec jezdí, tak ta helma se na hlavě nemá kvrdlat. Nemá být stará, nemá být rozbitá a má být správně utažená. To je takový asi nejjednodušší výběr v helmách. A jak jsem říkal, jednoznačně norma VG1.
Velké téma pro bezpečnostní helmy jsou bezpečnostní helmy pro děti. Tady bych rád ukázal na slečně, zkusím nandat tu bezpečnostní helmu, na co dávat pozor a co dělat správně. Viděli jste, že si nasadila helmu a utáhla si vzadu desk fit, to je takový ten otáčecí kroužek, ukážeme, kterým se vymezí vlastně helma na hlavě. A na ten desk fit je potřeba dávat hodně pozor v jedné otázce. Ten uchytový, ten pomocný, jakoby ten fixovací mechanismus na helmě, ten je tam určený jenom kvůli tomu, aby při normálním ježdění ta helma zůstala jakoby ve správné pozici nastavená na hlavě. Ale v případě, kdyby došlo k pádu, tak vlastně ta bezpečnost té helmy nezávisí na tom deskfitu, ale závisí to na tom řemínkovým uchytovým mechanismu. A teď, když se podíváme, jak slečna má nastavenou helmu, že má vlastně utažený deskfit, helma na hlavě hezky drží, ale má povolený řemínek. A pozor na to je velmi nebezpečná situace, protože ty deskfitové mechanismy v té helmě jsou tak jako ne úplně napevno udělaný a v případě pádu jednoznačně to visí na řemínkách. V tuhle chvíli, když by došlo jakoby k výraznému pohybu té helmy, tak ten deskfit to neudrží a ta helma zase dojde k vychýlení ze správné pozice. To je velmi důležitý pro rodiče tohle. Nespoléhat se na ten základní uchytový mechanismus helmy, ale vždycky, a to říkám jako opravdu úplně vážně, protože moje děti taky jezdí, i přes protest dětí jít do utažení nastavovacího řemínku, protože to, co opravdu je v tu chvíli rozhodující, je ještě pořád jsme dlouhý, je zafixování vlastně tímhletím uchytovým mechanismem. Dost často u dětské helem bývá problém ten, že to jakoby téměř nejde nastavit, že se dostaneme až úplně na samotný doraz ve chvíli, kdy to teprve začne být správně, pak to tady tak různě plandá. Takovýhleho něco a klidně ještě trošičku víc. Pozor na to, dítě může začít protestovat, že ho to škrtí, že to není příjemný, ale takovýhleho něco je základní nastavení. Takhle by to mělo být a od tohle může být ještě trošičku utaženější. Znova teď ukážu, jak je to jednoduchý ty helmy pro děti na sundávání. Rozepneme, povolíme deskfit, helmu krásně sundáme a je to v pohodě. Holky, které nosí různě vzadu zamotaný vlasy, ten deskfit pro ně je praktický, protože jednou to mají trochu tak, podruhé trochu tak. Děláme na volno, helmu nasadíme, následně dotáhneme, ale pozor na to, když se podíváte a ten deskfit je uchycený, tak to je tadyhle vedený jenom takovej prostě plastový díl, který je takovým zastrkovacím čudlíkem, a to nechci z toho úplně vytahovat, je tadyhle jako zastrčený do skeletu. Tohle. A na tohle absolutně nemůže viset stabilita helmy nebo bezpečnost zafixování na hlavě. To je opravdu pro situaci, kdy takový zacvakávací mechanismus tady, to je určený opravdu jenom na to, aby při ježdění ta helma na té hlavě byla vymezená, ale v případě pádu jednoznačně je všechno převedeno do těch řemínků a ty řemínky musí být správně nastaveny. Tak prosím na tohle dávat pozor. I před protest dítěte nastavit správně. Tohle ti dám. A teď bych vám rád ukázal ještě jednu věc. Když jsou děti opravdu malí a mají malou hlavu, tak v jezdeckých helmách se dostávají do problému, že tam dost často není nabídka. Nechci jmenovat značky, ale je to Casco. V tomhle případě to řeknu, protože je to opravdu dobrý. Casco dělá helmy i pro opravdu malé děti, který teda jako pozitivní pro rodiče mají certifikaci na koně a zároveň i na lyže a na kolo, což je taková docela zvláštní věc. Oni jsou certifikovaní totiž celkem na 3 použití, na 2 samostatné normy a na to VG1, což vlastně rodičům dává tu možnost, že si koupí jezdeckou helmu a můžou ty děti v tom bezpečně drandit na kole a všechno. A tyhle helmy, jak jsem povídal předtím, takový ten tvar vykrojení pro ucho a vykrojení vzadu, krásně to splňují, to dítě opravdu v tom hlavu má dobře ochráněnou a přitom velikostně jsou maličký, protože když máte malý dítě a má malou hlavu, dáte mu na hlavu helmu, která je velká, tak ta helma se na tom všemožně kvrdla a to dítě vlastně tu hlavu nemá pořádně chráněnou. Tohle prostě mám rád, tak doporučuji pro malé děti.